Ahoj, jsem se u dalšího videa, ano, jak víte, ten název, tak je to Akta Z, z série 3, epizoda 4, nevím, co to je, a vyhrám dvě videa, tohle první video, pak bude naši, no. Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně Ano, už se opakujou to velopodokla, i když víš, ty diváci už ví, že furt to musí říkat taková. Krytý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Základna pro sektor 1, je u vás klid? Všude klid. Nevidím tu nic. Tohle je pak, kdyby ty nahrávky, ten menšený postanáč, prostě o těch podobů, že budu se dívat, hej, prostě, ty lidi, že jde na menšení, co hledají tady testace nahrávky, jo, jsem pustil za palice to a řekl mi prostě, ale nemá to nějaký nahrávky, který lidi jako statí, mi to pořádá jako materiál do našich serií, děláme o tom jako, že nějaký ty rozbor o tom, o té nahrávce, jo, která se statí, měla to naročené video, aby to lidi jako více zajímalo, ta historie, jako těch tvorů, proč to existuje, jestli existuje mezi náma, co tam vznikne, jo. To je to hodně jako říkal, protože oni fakt hledají ty reálný záběry a pak z toho udělají prostě to, co z toho udělali Američani. Prostě, tohle je to odpověď. Jste stejně nervózní jako já z toho, že sem mají přijet federálové? Brucey, co se tam děje? Jsou tam nějací vetřelci? Vetřelci? Jaký vetřelci myslíš? Ty, co kácí stromy, myslivci, nějaký tvorci. Nevím, ale něco tam je. Vidíte to? Vidíte to? Co? Pojďte sem! Ty jste to viděl. Na zemi to prázilo k němu, jo? Tím pádem. Si teďka říkáte, co to je za... to by mělo být i ty videa. Ty lidi z toho lezou jen úryvek, jo? Třeba od toho malýho ďábla, který je jenom nejde ďábla, ale ten menší posledný tvor, který tam je Brachta Z, nový srdce nahrávky, tam to bylo, jo, jak tam jako zkoušel to nejdvíže, no, a tam je to stvoření, když on to nevidí, jo, tu kameru je otočeno a nejde na sebe, jo, jo, je to jako srdcerově, jo, když se jim byl v tom ostrom, jo, operový, a děti, což jak to se, tak to musím vystřínovat, ten zvuk, udělat tam creepy hudba, dát to. A to je side dog. No, tak to je to ani side dog. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Tam dole něco je! Myslím, že věda ví, proč to něco uznávat, protože myslím, že to je fake, jo, ty nahrávky. A to se ne, ale my vám ukážeme tady tu nahrávku a řekněte, že to je fakt real nebo fake. Jo? Prostě nahrávky z kamer, všechno možný, čeho ty zachytili, ty tvoje nebo to Wendigo, všechny nahrávky, které ztratí lidi. Jo? Třeba dělá z New Jersey, to bylo taky, prostě z lidi a toho číša kameru, že jo? A to se, ale tak pojedou New Jersey a ty hoje a jo, a tady ještě nějaká kamera taky dále zvednou, ta zjistí něco jiné, to ale děláme, takže uděláme děláme z New Jersey. Boom.
Takže takhle to. Když to naše oči vidí, když to naše kamery zachytí. Co je to? Existuje to? Podle mě to existuje na 100%, protože ty nahrávky jsou real. Jo. Protože to mají policajti, jo, protože někdo jedou na to místo. Ty lidi, kteří tam už odjeli, jo. Jo, takže oni jim jako, oni tam přijeli tomu pušinu a zjistili, ale nahrávky toho seznam. Ano, bu, akta se třeba zapodává, ale nesel se tam nic říct něco, jo, to já ta kameru nejde, co ani je. Kdyby se to asi mohli to, jo, tak mi ho tam točí jeden díl. Takhle to funguje, lidi. Myslíte si, že tohle je fake? Ne, tohle je real. Ty nahrávky to nejsou herci. Co by to nejsou herci? Ale já ani lidi. Zrání na nahrávkách, který oni natočí, prostě řekl, ale já to určitě ne, jo. Oni si natáčili, jo, to jako vlogy, jo, takový lidi, jo. A ty víš, že prostě ty zemřeš nějakým způsobem, oni ti to zachrání a jo, zjistí, co se dělá ty kameře, jo, jo. Jsou tam příšery! Věříte? To je ten ďábel z New Jersey. Pokud se nepětu, to je ten ďábel z New Jersey. Musím říct, že reálně bych se ho ani nebal. Jo. Jenže spousta lidí by se ho bál. Jo. Kdyby tam šli. Skupina Nova uvádí Akta Z. Vy se nevíte Akta Z. Vy se nevíte stace nahrávky Beast of Bray... Ne, co jmenuje tady ten díl? Šera z Bray Road. Bray Road. Můžeme. V květnu 2009 se jedna hlídka z Wisconsinu stala terčem útoku, který podle nich měli na svědomí tajní federální agenti. To musím říct, že agenti to ani nebyli, protože jak jsem pázal k němu na začátku, jak si myslí, že to by federálové. Jako to vypadá věč, který prostě tady dokumentuje tu pásku nebo i tu nahrávku. Aby tento útok odhalili a odradili je od dalších pokusů, rozhodli se poskytnout exkluzivní rozhovor reportéru Randallovi Steinerovi a jeho kameramanovi Mikeu Monroeovi. OK. Jsou tam dva charaktery, i kteří tam opravdu jsou. Můžu, jo, to je to i oni právě, jako, tak pobíjela, ten hrávce, oni vám řeknou, OK. No, stalo se to opravdu, tam jim se něco plazlo. Já jsem si, že oni tady... Každý pokus kontaktovat někoho zvnějšku během vašeho pobytu s námi bude mít velmi vážné následky. Tu se říká mafiánství, kámo. Ale pokud jste gang, jako lesní gang, tak zase ale fidelé. Oni řekli, že ty fidelé tam mají přijet, že? Místo, aby je mohli zatknout, jo. Takže oni ví už o těch fidelech. Fidelé si myslím, že ještě lepší, ale když prostě fidelé zatknou mafii, tak je to prostě nalazkat celého fidelému, to je to. Oba dva byli odvezeni na tajné místo, aby se setkali s tajemným velitelem skupiny Grianem Kevenoem. Místo hluboko v lesích, kde měl rozhovor proběhnout, se však stalo arénou, v níž se setkali s něčím daleko divočejším, než kdo z nich mohl očekávat. Toto jsou jejich záběry. To nejsou záběry, ale nahrávky. Jo? Oni to řeší, že hele, tohle jsou záběry. Jako dává to smysl, ale lepší by bylo nahrávky. Tapes, nahrávky. Jo? Jsou tady různý kamery, které mají noční vidění. Ano, počnou čím jíma, činou bílý obraz.
Buď ticho. Buď ticho, děcku. Buď ticho, děcku. Děkuju, to nemusí furt kecat. Takže, noční vidění u těch starých kamer. Je to zvukují s tou osobou, ano, ty kamery by takovýhle, jo. To si spátuji. Jako já se tady pán trošku byl takový kolonie, takový jako. Myslím, že jsem to už dělal, hned se s tím. Jakože je to celý, tady to, je to tu epizodu 4. Myslím, že jo, ale nevím, co to bylo, taková. Myslím, že jo. Ale už můžete zase zapnout kameru. Okay. Fajn, už jen kousek. Jako ta mlha, jak je to natočení Days 8, tak oni prostě, ale ta návka je ztracená, jo, oni to ní, prostě oni to říkají, jako pojistí to, jako nejde o to místo, jo, ty federály, jim se bylo všechno, no, návky, všechno možný. Uvíc co ho vyndají, a prostě tady Akta Z, máme nové díly, kam. Na stromy jsme instalovali kamery. Kdyby vás teda napadlo se pustit do pátrání na vlastní pěst, dozvíme se o tom. Tak před 2 dny tady došlo k tomu útoku. Neviděli jste, kdo to udělal? Kamera byla během útoku poškozena. Takže kamera byla... Ale viděli jsme, na to zatím, že kamera byla funkční. Jo, že kamera funkční, on tam také mi mluvil. Takže ona to s tou tu kameru zničilo. A myslím si, hele, ta kamera už nefunguje, jo, my se si dívali, že už to jak jako blbne. Kdyby oni vážně viděli, že ta kamera je zničená, jo, tak by se o tom dozvěděli už hodně dřív, že to zničilo tomu jsem. Jenže oni se na ty kamery nedívali, oni uslyšeli vysílač. Vstupujeme do perimetru. Kam, tady těch stromech, můžete vidět, že také věže čerstvá, jo. Tím pádem se dostalo, jak on tam i říkal, že to si... Co se tady sakra stalo? Pohov, Bobby! Nejsi pohov! Co je to za chlápky? To je ten reportér, v pohodě. Buď ve střehu. Nepodělej to. A bez chyb. Dobře, on se zvěděl nějaký... Jako nějaký idiot, ale on to byl Bobby, protože jako jasně, jo, prostě on si myslí, ale co to za chápky tady mají co dělat, ne, když to je jako policista skrytej, to má, buď kejdu Bobby, ale ty to je posel, abyš tam mohl hlídat, jestli jako, než je to monstrum, jo, oni to ještě nejí, že to je nějaký monstrum, jestli si to je točí. Pokračujeme, jdeme. Sektor 2, západ. West, jo, západ. A já furt si myslím, že to je western, jo, bad western. To je kujka, tedy, že řeknu bad western. Je to bad west, jo, okay, západ, okay. Sektor 2, tu jste u té chatky. Pokud si dobře vzpomínám, tak oni do ní řdou, všichni, jo. Ty dva zase venku, ten jeden tam jde s tím. Sektor 2, východ. Proč to mají východ daný? Kamo, kdy to máš? To jsou takový dementi, oni mají jako sektor 2, východ. To jsou takový dementi, proč... Jasně, jsou to ti, kteří neví, že... Hele, druhá kamera... Zadní chod, jo. Nebo kamera
zamířená na cestu. Jo, to je cesta. Kamera 2, zamířená na cestu, kde tu mají z auta. To je taky možnost, že tady tu já může jet nějaký auto, kůle. Počte mají kamera 2. Tady mají jako road, jo, cestu, kůle. Omečení, co to cení, počte už, jo, to je jaký zousem. Sektor 2, dveře. Tady bude Kamo, kde jsi viděl dveře? Tam už hajdaře nejsou. To nejkama, tady je tam máš spoustu chyb. Utíkáme, jo. Vino? Ticho, pokračujte. Jdeme. Až tady jsou dveře, tak je mě ani nemířená. Ven, jo. Ven. To není jako na dveře zamířená. Kdyby zamířená dveře, tak by se taková jmenovala dveře. Ne, že by... Let's go. Jdeme. Vy to máte chybu menšení. Proč může dát, že to je před těma dveřma? Já se dívám, to já. Jestli se dívám, tak počkej. Jo, ty dveře jdu vidět jenom tuhelníkem, ty. Sedněte si. Let's do this thing. A jdeme na to. Tak, co chcete vědět? Moment. Při vší úctě jsme se táhli až sem, abychom vyspovídali Kevinova. Já jsem Brian Kevinov. Počkej, nejde to Makarov? Kámo! To je Makarov, neříš udělat s tím zem. Right. Dobře. So what's... On tam řekl why, a my to přežijí. Why, znamená proč. To i ty český dveře jsou taky takový... Třikadá to... Tak co se tu děje, pane Kevinu? Jsme prostí občané tohoto státu využívající svého ústavního práva formovat milice. Naším záměrem je vyrvat moc centrální vládě a vrátit ji jednotlivcům, kterým právem náleží všemi možnými prostředky. Dobře. Dobře. Že vy jste prostě... Vy jste se udělat své vlastní město? Dobře, chápu to. Ale vidíte, že ty oblasti, jaký jsou zase monstrum, který vás hantí, to není Kvendigu, ani Cyanhead, ani Mongos. Tohle je typický monstrum, který existuje furt. Všiml jsem si, že tu máte hodně kamer. Why is that? Proč to? Od té události před dvěma dny jsme v lese a okolo srubu nainstalovali další kamery a taky kamerové zaměřovače. Kamerové zaměřovač. Ale nejvíc, že se to moc zautočí, víš, to není jak Bigfoot, že jako, jo, zjistit pár kamer a to, jo, nedozví se, jo, to zdáme, z Bigfoota, ale to je to moc zjistit jednu kameru, pak druhou, třetí, čtvrtou, pátou. Když máš jízy, pozná kameru, mu zjistí. Víš takový, je? Činnost federálu tak bude zaznamenána. Proč jste si tak jistí, že to jsou federálové? To se zjistí, pane Zda, pojď si kvůli myslí, že federálové je útočení. Díky jste už viděli, že se odprazil k němu. Jasně, ty kamenu nehýdal. Ale to píši. Ten člověk slyšel, že se něco blíží na zemi, a ten člověk je, že ty kamenu jsou totálně rozbitý. Myslíte si, že žijete v bezpečném světě spravedlnosti a zákonů? Ukážu vám, jak moc si vaše vláda váží vlastních zákonů. Pojďte. Musím zažít ty, co mají ty vojenský ty habity. A ty kukly. Tak je máš si jinou třipu jako... Než říká, jako říká, ale jsi byřán. Užas. Nebudu tady jako někoho soudit. Ale... Je to tak jako tři, že by jako všichni jako skandestají klo, že by udělali se jako... Move it. Tak pohyb. Sektor 3, sever. Byla to zbraň, nebo jako na ženské, hele. No, já mám fejkovou zbraňu.
sedí to Angel a já nejsou jako dybivá světla, nejsou dybivá světla. A běžte s tím sektorem. Sektor 3 je les. I dementi tam, že já nemůžu obsat, že to je les. Ne, to je prostě jí noft. Adam. I dementi. Běží. No, tohle, když se jíbe, to bylo taky jen kýře. Ale... Jo, jsem se tě vykcatuje, jako bejt, ale... Kamera se hepla, to znamená, že už to monstrum má EMP. To znamená. Ne, to ne. Musí vidět, co se stalo. Hele, to je v pořádku. Nepotřebujeme to tělo vidět. Tady nerozhodujete. Bobby se ještě nehlásil. Podívám se, kde je. Kámo, jako chudák, voják, to je takový chudák, on se to nemůže žít tam, aby mi místo, aby mi čas žívat toho soustě. A kámo, kýl, jo, bum. Asi jako se dělal se mnou, ale tohle se máš nestalo. Bože. To mají nahrávky, to není jako fake. Kdyby to nahrávky, fake, ale nahrávky. To vypadá spíš na zvířecí útok, než na práci člověka. Vládní zbraň. Snadno s ní způsobíte tyhle rány. Tohohle jsou schopní. Většina svědků popisuje, že příšera z Bray Road je vysoká hodně přes 1,80 m. Kdo to tak větší, víte, a ty lidi to ví. Jo, ty lidi to ví. Bože se na Akta Z jim ty tape s tím prostě to je, ale někdy to tady ty stvoje něco oni. Jo, my jim úplně všimu tady to stvoření, na to řekne, jak je to velký, jo. Údajně má vlčí hlavu a lidské tělo. Takže může to trénovat velkodrakovi, velkodrak je ještě větší, jo. To je něco menší, a je to podle mě vekodrako, jo, protože jak má tu větší hlavu, tak říkáš, že cože, to je vekodrak? Není, kámo, to je, myslím, že mě... Příšera z Bray Road se poprvé objevila v okolí mého města Elkhorn ve Wisconsinu. Většina svědků viděla dvounohého tvora. Občas byl na všech čtyřech vedle cesty, pak se zvedl a utíkal buď k ním, nebo od nich po dvou. Což je nejhorší, co si jí může stát, že prokáž to takové rozdívé vlkáž, prostě její hry tam nejeď, jako jestli tě zabije. Svědectví přicházejí z Wisconsinu, Michiganu a Minnesoty už po desetiletí. Všude, kde jsou farmy, lesy, tam se objevují zprávy o záhadných psovitých šelmách. Víte, a to je ten člověk, který už má naučený všechno možný, tak on ví o všech těch stůrách, nebo těch stvořeních, co prostě chce slyšet. Jako oni to mají dobře pověří, že prostě ale stále se pár těch lidí si o této stvoření něco nemá. Myslím, že lidi při setkání s tímto tvorem nejvíc děsí jeho velikost. Je těžší než většina lidí. Má velké tesáky, které velmi dobře trhají maso.
Má dlouhé drápy, větší než normální psi či vlci. Všichni svědci ho popisují jako svalnatého a velmi robustně působícího tvora, který dokáže člověka vážně zranit, když na to přijde. Takže, jak máme některý jíře Subaru, můj Subaru, tak je svalnatý, jo. A tak byl jenom filmu. Tentokrátci mají svaly, takže se více podobají v okraku, ale jsou u kus vyšší nebo menší. Příšera z Bray Road je často přirovnávána k vlkodlakům. Ano, to jsem už říkal, že to byl vlkodlak, jo. Takže já jsem vlastně já i pravdu. A to jen člověk taky říká. Lidi to třebají jako takové. Ke stvořením záhadným a velice krvelačným. Tohohle jsou schopní. Ano. Víte, proč nám to spustili znova, tady tu nahrávku? Že my se ztratili to. My se zase víc. Tak hele, pustím jim to ještě jenom, aby viděli, kde oni skončili, jo? Na pustě. To nezní jako vykolák, co to je, vykolák si ty vijou, nebo mají jiný zvuky. Tohle není vykolák, jo. Co to bylo? Snaží se nás rozhodit, než zaútočí. Sektor 3 západ. Sektor 3 východ. Sektor 3 sever. Come down, kámo, to je frfku. Come down. It's the Fed. Federálové. Už jsou tady. Tome. Jo, asi chtěl si třeba auto, že by tam jako tři je, Ztratili jsme kontakt s Bobem. Chci, abys prošel sektor 3 a našel ho. Rozumím, Kevino. Mířím k sektoru 3. To je o kamera, no. Nebo těle. Bobby, tady Tom. Přestaň blbnout. Bobby, jsi to ty? Není. Já ty. Bobby. Bobby! K zemi! Lehni si, sakra! Co se to tam děje? Musí postupovat od západu. Sektor 4. Kde je tahle kamera? 50 metrů odtamtud, moc daleko, aby to byl jen jeden člověk. Je to razie. Jdeme. Ty pojď se mnou. Ty tu zůstaň. Pamatujte, že jste pod dozorem. Jestli s tímhle máte něco společného, osobně vás zabiju. Jdeme. Kamo, ten kamarád, co jít si užil? Příšera z Bray Road je rozhodně dnešní pověstí o vlkodlakovi. Je vnímána jako dnešní vlkodlak. Občas se jí říká americký vlkodlak. Vlkodlaci jsou, zdá se, predátoři. Podle pověstí začnou lidé proměnění ve vlky řádit a zabíjet dobytek a v některých případech i lidi. Jako říct, že když se ten člověk se vlkodlakem, tak ho nemůžeš ovládat, ale je sebe agresivnější monstrum, ty útočí na všechny. A na ovce a na útoční zvířata, tak ty prostě vlci mají rádi zabíjet, jo. Vlci mají k dispozici hrozivé zbraně, tím myslím rychlost, mrštnost, chytrost a strategii.
A v tlamě mají různé druhy zubů, které jsou multifunkční, jako švýcarský nůž. Nemusím říct, že ale vegáci jsou blbější, ohně se bojí, ale jestli tam to monstru se nebojí ohně, tak jste nahraný, ty vole. I fanci se bojí vegáci ohně a zderli. Poženou pále na místě. Takže to ženská má trochu, jakože ta chytost jako trochu je, ale je na menším procentu, protože vekodaci jsou tupí zvířata, jako oni se bývají moc rychle, skáču vysoko, nemůžeš ovládat, zabije všechny, prostě utočíš rychle, prostě ty se ani nepamatují, co si tu noc dělal. Sovité šelmy prokousnou oběti kůži a drží. Řezáky pak, jak napovídá jejich jméno, řežou maso oběti jako nůžky. A za nimi jsou pak stoličky. A ty dokáží maso a kosti rozdrtit. Kdyby vlk zaútočil na člověka s úmyslem ho zabít, byl by ten člověk ve velkém průšvihu. Nemusím říct, že ta ženská teďka má pravdu. Takže jak jsou velcí, tak oni ty... Tu může poznat ty jabce velká, jo. Bude jí muzeum, tak tam zadejte. Když je muzea, tak to máte. Nancy? Jo. Jdi do čela. Nevíme, kolik federálů tu je. Ty pojď se mnou. Rozumím. Kamák, on chodí za ní, jako že jsou mají stukáme. Kurák, ty. On fakt musí trpět, ty. Zupokej, ty běž se mnou. Pojď se ty dva musí rozdělit, jako lesen jsou tři, jen natáčí, celou dobu, a to katopel, a natáčí, jako víš, ej, nesí končí, a co natáčí, co jasí. Doufám, že to nahrává. Jsme v táboře v severním Wisconsinu. Děje se tu něco hodně divného. Nevím přesně, co se děje, ale vím jistě, že na nás někdo útočí. Viděli jste tam tu třišelu zádu? To bylo ono. A jestli co mi to nepozadí. Bože můj! Tome! Oh my... Bože můj! Ne. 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 Co se ti stalo? Co to je? Co to je? Kdo? Bobby! Bobby! Nancy? Nancy, díky bohu! Co se mu to stalo? Do háje!
Sakra! Bobby, co se mu stalo? Nancy, musíme odsud vypadnout. Nevím, co to bylo. Jestli federálové nebo zvíře. Co ti myslíš, zvíře? Jak to, že nevíš? Byl jsi tu sám. Já nevím, byla tma, nic jsem neviděl. Vystřelil jsem. Neviděl jsem. Musíme vypadnout, musíme se vrátit do slohu. Podívej se na to úplně jako tvoje vesta. Chceš snad říct, že jsem ho zabil? Ty myslíš, že jsem ho zabil? Já nic neudělal, já nevím. Pověz mi to ty. Akta Z. Odhalení. Kdybo, kolik vám říkali, že se nejde Akta Z, ale stalce nahrávky, kurva. První svědectví o příšeře z Bray Road popisují osamělé děsivé stvoření. Ale pozdější svědectví naznačují hrozivou možnost, že se americkým středozápadem mohou potloukat celé smečky těchto tvorů. Pohledněte na smečku krvelačných nestvůr. Paris, Michigan, 1938. Rybáře na břehu řeky Muskegon překvapilo něco, co považoval za smečku velkých divokých psů, kteří vyběhli z lesa. Popadl svou loveckou pušku a vypálil varovnou ránu. Zvířata ustoupila až na to největší, které se vztyčilo na dvou nohách a vrhlo na rybáře pohled, ze kterého mrazilo. Jeho příběh je jedním z mnoha ohlášených setkání s tvorem, který se v mnohem podobá příšeře z Bray Road. Podívej se na to, úplně jako tvoje vesta. Chceš snad říct, že jsem ho zabil? Ty myslíš, že jsem ho zabil? Já nic neudělám, já nic nevím. To mi pověz ty. Kamu, já to už pustí znovu, aby vám říkali, že ej, možná je to to monstrum, který zabíjí zácovský lidi. Jde to z místa, kde vypadla kamera. Jdeme, rychle! Let's go. Jdeme! Vstávej! Vem tu kameru, rychle! Bože můj. To jsou mý lidi. Ať to bylo kdokoliv, je pryč. Někdo dal vládě tip. Máš s tím něco společného? Jasně, že ne. Celou dobu jsem byl s tebou. A co Randall? Ne, ten byl ve srubu. Prohledali jsme ho, jestli nemá telefon. Nějaký propašoval? Ne, já... Má další telefon? Jo, myslím, že mu šéf nějaký dal. No, cože? Já nevím, jestli i tentokrát. Jo, chtěl příběh? Tak bude mít příběh. Ne, on s tím nemá nic společného. Tohle je šílený. Jdeme zpátky do srubu. Pohyb! Nevím přesně kdo nebo co, ale něco na nás útočí. Jdeme dál. Kašlu na to. Mizím odsud. Koukej se vrátit, kameramane. Pomoc! Pomozte mi někdo! Pomoc! Kam chceš jít, co? Myslíš, že jsi v bezpečí? Tohle je můj les a já si tě najdu. Pomoc! Pomozte mi někdo! Díky bohu. Prosím.
Kde jsou ty blbý klíče? No tak. Kde jsou? Někde být musí. Kde jsou ty klíče? Nestřílej, nestřílej! Vylez z toho auta a hned! Prosím, jen nestřílej, no tak. Postavíme se jim. Dělej! Dobře. Tak, tohle je poslední kryt před srubem. Jestli je to past, tak nás rozsekají, než tam doběhneme. Musíš točit děj se, co děj. Rozumíš mi? Děj se, co děj. Potřebuju záběry týhle ilegální razie. Nemyslím, že to jsou federálové. Tohle nezní lidsky. No tak, teď máme šanci. Jdeme. Jdeme. Ty první. A proč? Protože si můj živej štít. Proto jdeme. Můj štít. Sektor 2, jich. Naši. To není jich, ale za. A povedal. Musí jít nás přišlovat. Sektor 2, východ. Sektor 2, dveře. Sektor 2, sever. Nevím jistě, co se děje venku. Vím ale, že jsme v nebezpečí. Nevím, co budeme dělat. Vím jen, že potřebujeme pomoc. Říkal jsem ti žádný spojení ven. To byla dohoda a ty jsi porušil. Obklíčujou nás. Nenechám se dostat v tomhle srubu. Tohle nedopadne jako ve vaku. Jdeme, hned! Hlavně klid, on za nic nemůže. Pomozte mi někdo! Pomozte mi někdo! Pomoc! Nehobej to, tak on za to pomoc! Nemůže! Ustupte, nebo ten reportér umře! Zabiju ho! Přísahám Bohu, že ho zabiju! Ustupte! Ale my nic neudělali, nic! Ustupte, zpátky! Pomoc! Pomoc! Na základě informací poskytnutých kameramanem Mikem Monroem, který incident přežil a odplazil se do bezpečí k silnici, federální agenti opravdu na tábor wisconsinské milice zaútočili o dva dny později. Nalezli zohavená těla 4 členů milice a novináře Randla Steinera. Za příčinu smrti byl označen útok vlků. Ale protože se ani federálním agentům, ani odchytové službě nepodařilo tato zvířata chytit, zbývá nám jen se ptát. Žijí mezi námi? Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Děkuju. Jakože, jak ta zed, to jsou stacenávky, bože, oni to funkcí. Ne, my za ta zed, my se toho uděláme, tím, že to bude existovat, on existuje. Můžu se říct, že make-up se nepoužíval a žijí mezi námi. Nevíš, že kalendářů jestli jo, nebo ne. Ale podle mě žijou. Žijou mezi námi, to je ty stvoření, ano, žijou, protože člověk jako trefil do toho. Třil do toho. Říšel jsem třebu a on do toho trefil. Tím pádem, jo, žijou mezi námi, fakt. Jako, když člověk trefí správně, ale ne, ti to popojím úhlem, ti to úplně jiný jinde. Tyhle, kdyby se to udělali vy, kdyby se vyjela to místo dvakrát metrý. Dvakrát metrý. Takže jo, já jsem došel zatím. Čus.
tried tomorrow is a